cold outside. It tingles in my heart, breathing air that clears my mind. I'm all for a good start. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. Krásné dobré ráno, já vás moc zdravím u dalšího vlogu. Dneska je pátek 3. prosince a já jsem totálně zaspala, takže já vás chci jako pozdravit fakt jenom v rychlosti, protože už se za chvíli musím zavolat taxíka, protože jedu natáčet, nahrávat podcast. Dneska přijela do Prahy Helče s Aničkou, pak máme sraz ještě s Berčou, takže mě čeká takový holčičí den, kam vás vezmu samozřejmě sebou. No a já jsem prostě totálně nějak zaspala, nevím, co se stalo, fakt se mi to dlouho nestalo. Každopádně jsem vás chtěla aspoň takhle rychle přivítat. Já jdu do sebe hodit rychle nějakou snídani a vyrážím za holkama. Ale ještě bych se vám chtěla pochlubit, sice nestíhám, ale chtěla jsem si dneska strašně dát kamínky a říkala jsem si, že to prostě stihnu, i kdybych já nevím co, tak jsem si sem dala takovýhle jako zlatý vánoční kamínky, rozumíme se. Prostě Vánoce, jo. Tak prostě abych byla trošičku jako to hezká. Tak ještě vám rychle ukážu outfit, růžová čepice, černá mikina, tady tenhle ten můj novej. Barevný kabát, nová Yves Saint Laurent kabelka, černý kalhoty, tady ty moje Vagabond, vysoký kozačky a tady vezu dárečky holkám a už teda letím na taxíka. No můžeš? Mám, ne, nic, neboj. Já točím. Ne. Já jsem přicházím opět, říkám, ahoj Heli, tady tohleto a ty nikde. Ona mi totiž napsala, že už je tady. Tak já přijdu, veď, a tady nikdo, úplně smutný studio. My jsme totiž přejeli ulici, já museli jsme to zase celý objíždět. Aha, dobře. Vidíte, jak jsem udechala. No úplně. Ale děkuji moc, no ježišmarja, děkuji. No a my jdeme s Helčou nahrávat podcast s tipy na dárky k Vánocům. Ano. Brně. To trošku mě vyděsilo, že Marie je připravená, má to sepsaný. Ano, to mám. Tak já úplně. Protože já jsem profesionál, rozumíš? Já mám nechci, to... co jsem dávala k Vánocům, takže se říkám... No, teď to stačí. To stačí, že no, jo? Ježiš. Máš kamínky. Děkuju moc. To jsem teda stihla, no, na to, že jsem zaspala. A tady takhle teda, prosím vás, to zařizuje vždycky tady Helča, tyhle ty věci. Já tomu vůbec nerozumím, jo? Já to tam mixuju, víte. Přesně. Já to tam DJ, Je to nejhezčí obal na MacBook ever prostě, takže musíte prostě... Tak my už jsme dotočili podcast a teď máme sraz s Aničkou a vyrážíme se projít do Prahy a udělal se takový jako hezký den a ještě vlastně s Berčou se budeme scházet. Nakonec musím říct, že na to, jak jsem ráno nestíhala a říkala jsem si, že nebudu schopná tady říct ani jediný slovo, tak nakonec ten podcast si myslím, že je docela ukecaný, takže dobrý. My už jsme tady v garáži, už jsme tady i s Aničkou. Ahojky! Ahojky! A jdeme se tady předávat. Na parkovišti vánoční dárky. Díky. Velice autentické, romantické a vánoční. Přesně tak. Tak, to se sejt to dovolá. Aha, tak já se stopnu, že jo? To bylo dobře. Jebe na kurýři. No, to je hrozný. To je bracha a čelena. Jo. Tak můžeme, Helče, pay ready? Můžem. Takže. Hodně štěstí, zdraví. To je hrozně nízko. No, já jsem hrozně vysoká. Že je to nízko? Já nemám statev sebou, no. Nepodležíme to něčím. Ne, to jedno. Žijeme se na Vánoce. Takže. Ať jsi šťastná a ať si užiješ vánoční čas. No. Děkuji si taky. A máme tě moc rádi. Oh, já jsem si přála, děkuji. Co to asi je? Ježiš, já nevím. Co to je? Co to je? Jaký, že je nabitá? Aha, no tak každopádně, je to hezký, děkuji. Čeká lásko, má čeči, že mě krásně říká, že mám děťa zkrátka, tak je. A ještě, Helenko. Hele, holky, vy se na mě uspějte. Já si taky, počkej, to bude hezký závěr. Pardon, je influencerskej život z toho. Holky, pojďte se na mě. Ano. To se bude těžko plnit, těžko.
To je těžký úko. A teď velké obejmání. Tak málo. Tyma takové lásky kvůli to nemůžu. Za pět taky. Mně se moc líbí, jak to Marie jakoby. Prosím vás, Marie, když nechcete ukázat účtenku, jak je to za to, jo? To je třeba... To protože že jsi váleční freak jako já, tak se ti pořídila takovýhle odporný... No, máme tady moderátor. Jo, takhle. Mně se moc líbí. Vyzkoušej si je. Teď hned. Vsunej ty... Je. Yeah. Už to je krásná kartička. Ano, to jsem vybrala já. Že mají vánoční. Ano. Ano, hezké. Yeah. Mám to se poslat, ještě jsem se je krásný. Děkuju. Oh. Takže já jenom můžu vezdat, až půjdeme na kafičko teď. Jo. Myslím, že to je těžký. No. Máma platí kafička dneska. Jež to hezký, ty já vole. Já jsem si prosím vás, když Žižka řekla konkrétní dárečky. Fakt, to jsi přála, to je ano, krásný, ano. To je nádherný. Ale hezký ty potácečky. No. Já myslela, že budou jenom korkový. Víš, jakože budou korkový, ne. Jakože... Aničko, ještě že tě máme, děkuji, že jsi to převzala. Ano, prosím. Já to těž hrozně hnusím. A je to čirá radost, nebo hraná radost? Čirá radost. Děkuji. Tak jsi to prostě objednala, chtěla tohle. Ano, chtěla. A ještě jednu věc. Aha. Ale líbí se mi, že mám i jedno překvapení, ty náušnice. Ano, tak jo, jsem vám hodně chtěla dát ještě jako jedno překvapení. Aha. Abyste nevěděli. Já taky mám jedno překvapení. A tady to je hrníček na mojí ranní kávu. Neprozrazuj to. Vždycky si na mě vzpomene. Ještě si to klepet, jo. Vždycky si přesně vzpomenu na Maria. Já miluji, jak si rozbalujeme to na tom nádherném místě. To je boží. Ten je nádherný. Tak ten je nádherný. To... Prdele, ten je nádherný. Wow. Ty bonami. A to je úplně ideální na kafe. Na espresso. Na lungo. Nebo na espresso. Espresso. Jdu presíčko, to mají taky rádi, když řeknete jako z kavárně. Jedno presíčko. No na piccolo tam nedáš, to ne. Jedno piccolo. Ježiš, to se tak hezky jistou. Jsi vyhrála s tím papírem, Heleno, no. To jo. Máme vyhrát. Ano, máte se máme vyhrát. Já to mám ráda, když můžu trhát. Je to měkký dárky. Měkký dárky. Ponožky, já jsem si strašně vzala. No, já si je taky vzala. Ježíšu. Já teď dělala čistku a všechny jsem vyházela, protože mám hrůzky a vůbec jsem spolíhala na to, že dostanu. To jsou zase nejvíc příjemný. Tak to já zbožňuju. Odkud jsou? Aha, Číňani. Číňani. To jsou čongové, jasně. A to nevadí. Materiál, jsou zlásky, no jo, škrabavý, no. Ale zimní. Nejsou škrabavý. Ne, tak jsou úplně bavlněný. Dneska zasednu k telce. To je jasný. Ještě to je všechno. Já nebudu právě. No, ještě to pokračuje. Ježiš. To bude nějaká flaška. Co? Je to flaška. To je křišťál. Je to křišťál. Heleno, je to křišťál. Je to křišťál. Nevíš, co to je? Ježiš, tak krásný. Lež. No pozor, já... Z toho bude viskovka. Až se to vypálí, tak z toho bude viskovka. Jena, ona má tři. Teda, potom jsme se už taky bavili. A tam jsi řekla, že je to zbytečná věc. Cože? Je. Ups. Ale jsme se o tom bavili. Je, pyžamo, tak to je o ničem. Zase měkký dárky. Ne, navíc takový dárky. Ježišmarja, friends. To máš, no otoč to se. To... Je. Ježišmarja, to je ono. Ne. To říká na svoje. Ne, tak tohle já zbudu, ne, tak z tohle jsem nejvíc začala. Co se o tom bavili? Já jsem se bála, jestli se nechopila. Joey doesn't share food. This is Marie. Yes. A ty taky. My už jsme tady s Berískem. Anískem. No, s Anískem, jasně. Tady s Helískem. Dali jsme si kafe, já už jsem použila jsem už tvůj dárek. A byli jsme? Ano. A byli jsme teď pro skořicové šneky, které podle Aničky jsou nejlepší, že? Nejlepší, trošku dražší, teda hodně dražší. Kolik stojí? Kolik stojí? 70. 70. Arctic Bakehouse. Anička, pěj ten bordel natáčej. Jako promiň, jsi máš úplně zabahněný tady. To je teda pravda, to si říkáš žena. To je strašný. Lidi zlatý, prosím vás, sociálku zavolám na tebe, opravdu. V tomhle vozí dítě, podívejte se na to. Podívejte se na to, bahnout. No a tady nějaký, no, Aničko, opravdu, ale. Jo, oni sbírají kameny, jasně. Já jsem se přijel kamení. Tak my už jsme se rozloučili s Berískem a tady naše svatá trojice, ty nejlepší samozřejmě, ano, ty nejlepší kusy zůstaly. A my jsme teď zaparkovali v Kotvě a jdeme tady si projít s holčičkama Staromák a Pařížskou. Pražskou bránu, Prašnou bránu, ano.
a prostě pak chceme jít na Václavák do Primarku. A do Taylora jdeme potom, tady do Taylora. Tam na Taylora, no. A zakončíme to v Primarku. To není spolupráce. A jsme tady. Jsem tady za světla nebyla ještě na stromečku, to je krásný. Vohlodaný je takový světla. Jaký vohlodaný? No, takový. Ano, ano, je úplně přesně. Jo. Úplně přesný, jo, krásný. Hezký vy. No jo. Ach, ta Praha. Ach, ta Praha. Jeřáb? Jo. Tak Anička řekla, ať ukážu jeřáb. Tady máte jeřáb. Jsi spokojená? Helenku? Hezky, jo, Maria. Samozřejmě, že hezky. Se snažím, ne? Jsi spokojená? Mně se to líbí. Jo? Jo. Třeba jsem profik. Ty vole, můžeš se tím živit. O, díky. Už vlastně děláš. To byl vtípeček. Koně. Ty krás. Že jo. Smrdí? No, ale kotel. Něco jako ty, když jsi na záchod. Aha, díky moc. Nebo Anička, pěj remik. Dělej, Heli, dělej. Vy to. Takže má jednu podlouku a už jde pro druhou. Má jich málo. No jo, přesně. Tak jsme si pokoupili tady v Primarku. Já jsem si koupila tady čepice a rukavice. Anička koupila lince věci, veď. A sobě ve. Na to jsem nechala. Ale to asi pyžamo, který jsem doporučila. To jo. To mám. A Helča je ústředna dneska ta tady. Já jsem měla tu zprávu. Jakou? No, ta jízlen svedle si dojdu pro ten PlayStation, už tam je. Je, Helča se půjde pro PlayStation. Mobil? Je tam? Je mobil? Ne, ještě jsem tátka. Aha. A my teď jdeme kam? Na kafe? Na kafe! Ještě? Tak jo. Mobil? Ne, tak já mám tady roušku už i na ulici, protože je mi prostě zima a stejně si za chvíli budu zase nandavat. A já mám novou čepku! A Helča má novou čepku z Primarku. My jsme se teď rozloučili s Aničkou. Anička, za ní přijel Filip s Lilinkou. Ano. A my ještě tady jdeme do Palladia na kafíčko. Ano, hodná, čeká se mnou. Ano, ano. Už jsem měla dávno někde bejt, ale posunu to, abych tady to paní nenechala samotnou. Ano. Tak já už jsem se vrátila domů, já jsem se ještě stavovala za kamarádkou jednou, já jsem dneska měla úplně sociální život, vážení. A chtěla jsem vám ještě ukázat, co jsem si pořídila v Primarku, tak takovouhle baby blue modrou čepici, černý, klasický takový jako plyšový rukavice a na doporučení Aničky tady tuhletu Skin Food veledu. Já jsem měla tu Skin Food Light na obličej a Anička mi říkala, že teď na popraskaný ruce v zimě je skvělá tato, ta Skin Food, ta tmavá řada právě, že to je hodně mastný, ale že jí to hrozně pomáhá na ruce, takže jsem si to pořídila. Já už jsem nahodila takovejhle halabalaculík a dneska vlastně, ježišmarad, to úplně trčí. S holkama to bylo hrozně fajn, prochodili jsme skoro celou Prahu, mám pocit. A já teďkonc teda už se jenom převleču do domácího, vezmu si ty nový ponožky od Helči, budu připravovat video na zítra, budu ještě něco málo pracovat, protože jsem dneska s holkama nic nestihla. A to bude v podstatě celý a večer mám v plánu si prostě pustit něco, je nový díl Gossip Girl, nový řady, takže to si pustím a pak uvidím, co tak nějak jako, na co budu mít náladu takzvaně. No a ozvu se vám zase zítra, protože zítra, prosím vás, odvážím už nějakou část dárku k mamce a čeká nás zítra pečení cukroví s babičkou. Takže jo a ještě chceme možná jít pro stromeček s mamkou, takže to vás samozřejmě všude vezmu sebou. A zase se mnou strávíte takový jako celý víkend. Takže tak. A já se teda pro dnešek už loučím. Mějte se krásně. Krásné, dobré, další ráno. Dneska už je sobota 4. prosince. A já vám chci něco ukázat. Já jsem před chvílí vstávala a budu vyrážet domů k mamce a za babičkou pec cukroví. Ale podívejte se. Sněží! Normálně jsem se zbudila a prostě sněží. Z toho největší radost. První letošní sníh, co vidím. Boží. A samozřejmě si půjdem udělat kafičko. Tím musí začít dnešní den. No a dneska teda otevřeme čtvrté okénečko. A je tu ristretto. Jo, tak to jsou takový ty malinký. Tak to já úplně zrovna nemusím. Ale ještě ze včerejška, to jsem tady měla Nicaragu. Tu jsem si ještě nedělala, tak si udělám Nicaragu. A ristretto asi nechám někomu jinému, protože to je takový to spíš to preso a já si spíš dělám ty větší kafe. Ale nevadí. Takže další okénečko otevřeno a já jsem se takhle udělala Nicaragu. A prosím vás, já prostě pořád mám nějak chuť jako na studený kafe. Já nevím, co mi je, takže jsem si do toho zase dala led. Tady si půjdu dát svůj vitamin C. Namaluju se, obleču se a vyrazím rovnou. Tak
Tak já jsem nahodila barevný outfit, mám růžovou čepici, tady tenhle ten svetr, ten mám ze Zary, oranžovou šálu, černou bundu, černý takhle volný kalhoty zastrčený do těch bot. No a jdu tady už odvést nějakou část dárku, kterou potřebuju převíst k mamce. Tak já jsem naskládala sem nějak ty dárky a tašky, mám úplně plný auto a dalo mi to docela dost zabrat. Teď tady rozmrzávám auto, protože ho mám totálně zasněžený, vůbec jsem si nepočítala a nemám ani žádnou takovou tu škrabku. Takže to budu muset teda pořídit mimochodem, to mi chybí, což je docela jako na zimu asi povinná výbava, že? Takže to pokusím se zeptat mamky, jestli doma nějakou nemá. No takže tady rozmrznu auto a konečně teda vyrazím, ale jako ta sněhová kalamita v Praze, jak nás to vždycky všechny překvapí, já to miluju. Prostě let it snow, let it snow, let it snow. Sníh všude. Tak babičky, překvapím jí tady, vzala jsem si tuhle úchylnou čepičku, tak jí tady půjdeme pozdravit. Zdravá, co na to řekne. Babi! No, nazdar! Zdar, zdar. Jsem zde. Už tě slyším. Já jsem musela jít opatrně, je tam kalamita. Jo. Hele. Vánočně jsem se vyladila, co říkáš? Dobrý, ne? Jo, jo. Zavírám. Hele, dobrý, ne? To je ohromný, ne? Ne, babi, tyhle jsou dobrý, ty bačkory. V pohodě, mi laděj. Dokonce. Sladěná. Babička už tady má něco předpřipraveného, rohlíčky, no, jo. Tady je veškerý know-how, tady to má všechno babička sepsaný poctivě. No, takže každý rok vždycky jedeme tady podle toho. Teď je u toho různě točit. No dobře, no. Takže co nás dneska čeká? No, budeš zadělávat na peřinky a na to svoje vanilkový. Ano, dobře. A jinak to máme všecko hotový, takže jsem začala vyvalovat rohlíčky a přestala jsem, abys viděla, jak se to dělá, aby to odsejpalo. Dobře. A prostě, aby si se s tím neprděla. Jasně. A tohle jsou, to nejsou mandle, to jsou ořechový, viď? To jsou ořechový. Tak a zase si vyválej šišku. Vyválím. Ano. Tak. Krása. Stroječek starý, viď? Hmm. Už tady přišla pomoct i Danuše. Ano, pozdrav do vlogu, to je na YouTube. A babi, co nás čeká dalšího teda? Jo, už vím. Do prdele, snad jsme to neudělali z toho. Ne, tam dám, to je prostě realita, do prdele, no. Jo, to je ona. Už vím, co je tohle. Tak co to je? Mandlový věnečky. Aha, mandlový věnečky. Ale počkej. Já si nedorozumím. No ty to jak ublbej. Jak jsme na to tři, tak mě se to plete. Jsem dala z toho papír. Prý, jak jsme na to tři, tak se jí to plete. Hlavně, že chce pomoct vždycky a pak když tady jsme, jo. Tak nadává jo, zase, jo, že pomoct. Ne, ale neměla jsem dávat ty papírky. Tak. Plechy, takže už jdem péct, jo? Tohle to ještě jo, tohle to. Protože musím uvolnit. Krásný, krásný. Jasně, tady rohlíčky. Tady tady zadělávám svoje oblíbený takový jako vanilkový těsto, rohlíčky. Ještě ne, babi. Pracuje se na tom. Tam máš a vanilkovej dej celý. Ano, ano. No, vanilkovej celý. To jsou tady moje oblíbené pudinkové banánky, tady mám i babička napsaný Mariana. A děláme to z půlky, takže 200 gramů hladké mouky, 120 gramů cukru, 140 gramů másla, jedno vajíčko, dva pudinky, půl prášku kypřícího a jeden vanilkový cukr. No a to zaděláme z toho a pak z toho děláme takový, že to obalujeme v čokoládě. To nejlepší pudinkový banánky. Tady tohle, strojkový. To je strojkový, tady máme rohlíčky, tady máme peřinky. No a tam to jsou. Tady máme ořechový, tady máme taky kakaový zase. A tady se mi teď pečou banánky. Kde máme cukr?
cukr. Já jsem ti tak zmatená, holka. Tady. Holka, já už jsem taky zmatená. Protože mi to... Řekni to ještě jednou, babi. Ne, já ne. Pan farář dvakrát nekáže. To moudro. Dobře, pak pan farář dvakrát nekáže. Ne, babička říkala, že už máme dneska odpracováno a že je ráda, že třeba prej ještě 3-4 roky může péct. Ale no že jo, prostě, je, ať to vidím. Prosím tě, Marunko. No kolik? Teď mě bude 83 v září, tak 82,5. Nemůžeš počítat, že tu budu 10 let ti ukazovat cukroví. No jasně, no musím no, teď se to naučit prostě. S tím se musí počítat. No, takže že je dobře, že se teď jako učím, abych věděla. Nebudu a co pak? Pak budeš říkat, Ježíš, jak to ta babička dělá. No pak budu v prdeli, no. No. Klasika. No, možná, že i tam, no, to no. Já nevím. Ano, jo, a tohle jsou ty moje banánky a ty potom se budou namáčet do čokolády a slepovat ještě marmeládou. Nejlepší cukroví, to je moje nejoblíbenější. Ukaž mi linecký. To za to nefoť, až to vybalíme. No jasně, to se neboj, já to točím. To je nádhera. Tohle máme zase takovýhle. Jo. Tady máme kytičky, ty se budou potírat citrónovým a mandlička na vrch, jo, nebo prostě... No a co je to tady? Košičky. Až takových věcí. I levný, protože jako třeba lidi ne to... Hele, vidíš z roku 41. To... No, tak. Z roku 41. Santnerka. A máš tady i obrázky, kdybys chtěla dělat perníky. Jo. Tady máš kompoty, vánoční krém, bombu. Ty jo. Hele, pomerančovou kůru. Takže Santnerová cukrovinky pamlsky. No. Tvě, tady už můžeš mluvit, teď no. Je to na video. Máme hotovo! Víď, babi, co je? Co se zkoumáš? Aha, čokoládu mám všude. Tak cukroví je hotové a my jsme teď vyrazili vybrat vánoční stromeček do IKEA. Možná, jestli tady bude nějaký pěkný. No nevím. Takže sehnali jsme nádherný strom, tady říkám do vlogu, sehnali jsme nádherný strom tady v IKEA, velký, a prosím vás, tady si koupíte stromeček, který stojí 499 korun. A když máte tu kartu IKEA Family, tak vám ještě vrátí zpátky 250 korun, který pak můžete uplatit po novém roce na nákup. Takže ten stromeček reálně stál 250 korun, neuvěřitelně, jsem s vámi úplně nadšený. A teď se ho pokusíme narvat do auta, to bude jako další challenge. Tak my jsme se potom ještě stavovali v IKEA, kde jsme si nakoupili pár nějakých drobností. Já jsem si nakoupila nějaký sáčky, svíčky a zápalky, takový ty dlouhý, který tam mají. Mamka se tam nakoupila víc věcí, teda nějaký dekorace domů a ještě se tam ptala na něco ohledně postele. Takže jsme tam strávili docela dost času. Teď jsem přijela domů, už je nějakých 8 večer a já tady jdu sednout ke stříhání vlogu z tohohle celého týdne a pak si pustím asi nějaký film a udělám si takovou pohodovou sobotu a ozvu se vám zase zítra v neděli. Mám teda rád, že máme stromeček, to je prostě úspěch dnešního dne a máme napečený cukroví, takže já jsem úplně spokojená. Bylo to krásný, ale náročný, takže jsem ráda, že už jsem doma a že si dám nohy hore. Is cold. Everyone's lighting candles in their homes. Yes, it's Christmas. It's a magic time. You can feel it in the air that every child got their hearts filled up with joy. Yes, it's Christmas all around. All snow is falling down. Tak krásné, dobré ráno, nebo spíš už teda odpoledne, protože já se přiznávám, já jsem se prostě dneska potřebovala přispat, takže jsem spala velmi dlouho, velmi dlouho. Teď už je nějaký 2:45 odpoledne, já tady dávám kávu, procházím tady nějaký e-maily. Měla jsem v plánu dneska uklidit byt, ale nejspíš to nestíhám, protože vyrážím potom za chvilku, nebo za chvilku. Vyrážím prostě za kamarádkou do centra
a potřebuju ještě nafotit jednu spolupráci, takže si myslím, že úklid bytu asi nejspíš nechám až na zítra, možná, uvidíme. Je to tady teda už úplně hraniční, je to odporný, ale prostě já to dneska asi nejspíš nestíhám, takže se na to vykašlu. Já jsem vám jenom chtěla říct, my jsme včera pekli to cukroví a já jsem minulý rok dávala recept na mini pavlova, protože vím, že z cukroví nebo z perničku vždycky každému zůstane strašně moc bílku. A teď co jako s nima? Můžete si samozřejmě udělat, já nevím, bílkovou omeletu třeba, ale myslím si, že ty bílky se dají krásně využít právě na mini pavlova. Takže určitě se podívejte na můj Instagram. Já vám sem takhle dám okýnko na ten můj post, kde je celý recept na ty mini pavlova. Dávám ho sem i dolů do popisku videa. A fakt to zkuste. Říkám vám, já jsem to i nesla do show Jana Krause. A lidi se tam strašně pochutnávali. Je to hrozně dobrý, jednoduchý, pokud teda samozřejmě to jako zvládnete. Já jsem z toho měla docela respekt, protože jsou to takový ty pusinky. Ale fakt se mi to povedlo a já většinou jako tyhle věci neumím, takže hrozně doporučuji. Pak jsem je dělala na rodinnou oslavu, všichni úplně byli z toho nadšený, chtěli recept, takže určitě ty bílky využijte na tohle. Fakt je to úplně výborný. Takže mini pavlova, tady máte recept, podívejte se dolů do popisku, kde vám dám přímo recept, prostě odkaz na tu moji fotku. Tady udělala se svůj klasický domácí culík. No a já ještě než budu vyrážet, tak jsem si říkala, že se udělám samozřejmě něco k jídlu. Vy víte, že já vám tady úplně neukazuju moc, co jako jim nebo co si dělám, takže vám sem občas dávám nějaký recepty na pečení, to mě baví, nebo nějaký záběry, ale dlouho jsme si tady nedělali nějaký jako jídlo. No a já jsem tady teď tak jako koukala do lednice a říkám si, mám tady otevřený tvaroh, mám tady žampiony, který potřebuji sdělat a otevřenou šunku. A já normálně jsem teď za poslední dobu si dělala, když jsem si dělala pizzu doma, tak jsem si dělala co s tím základem od Vilgen, která je úplně skvělá, najdete i na mém seznamu aktin.cz/Mariana, fakt je to nejlepší základ na pizzu. Ale já ho teď nemám a zároveň mám hodně toho tvarohu. Tak jsem si říkala, že jsem dlouho nedělala tvarohovou pizzu podle receptu A Cup of Style. Takže já vám to dám sem všechno dolů do popisku a uděláme si společně teda tuhle tvarohovou pizzu. Nemám teda mozzarellu navrch, tu nemám, tu úplně doma nevedu jak pravidelně. Takže tam je jako chybí, ale pokusím se i tak z toho vytvořit nějaký dobrý oběd. Takže si uděláme tvarohovou pizzu se šunkou a s žampionama. Tak jdeme na to. A budete na ní potřebovat měkký tvaroh, špaldovou mouku, vaječný bílek, já nemám bílky, takže tady mám aspoň tady tyhle ty sypky od Actinu. Pak oregano, to já úplně miluju na pizzu, nějaký ten rajčatový protlak. Potom tady mám vyloženě přímo koření na pizzu. Já stanu ještě zbytek tady šunky, žampiony, no a to je v podstatě všechno, co na to potřebujete. Jo, ještě špetku soli. A prostě cokoliv, co máte jako rádi nahoru. Já stanu právě tu šunku a ty žampiony. Takže takhle jsem si smíchala tvaroh, tu špaldovou mouku, bílek, špetku soli, v takový hutnější těsto a to teď rozprostřu na plech. Tak, mělo to být jako kulatý samozřejmě, že mám takový debilní plech a bylo toho hodně toho těsta, takže je z toho takováhle prostě jakoby podivná placka. No a teď to dám do předehřátý trouby na 180 stupňů na chvilku před péct. Tak, už je trošku předpečená, hnědá, tak ji vyndáme. Tak, takhle vypadá má výsledná pizza a jdu ji tam dát zase pěkně zapéct. Tak, pizza je hotová, tak si jdu sníst, jdu se namalovat a vyrážím za kamarádkou. Ať vidíte, jak se mi povedla. Kuněk. Tou jednou rukou to úplně nejde, ale moc dobrá. To pizza koření, mňam. Tak, samozřejmě to by byl odchod bez mého outfitu, mám béžovou čepici, béžovou Vilgain mikinu, černou šálu, tady tenhle ten kabát, ten mám z HM-ka, svoji novou Yves Saint Laurent kabelku, černý kalhoty, černý vagabond kozačky a vyrážím za Verčou teď teda do pařížský. Pak chceme jít nejspíš na výstavu na Frídu, na Staromák, projít si Prahu, ještě v drogerii něco potřebujeme obě a prostě tak nějak jako si popovídat a tak. Takže já teda vyrážím. Já miluju ten výhled tady z Latenských sadů. To je taková krása, romantika. Já jsem si rozhodla jít pěšky, protože mám kousek do pařížský. Už je zase tma jako v prdeli, to je prostě strašný. Mám tady sebou, jdu se dát, to asi nevidíte, protože je fakt tma, aktyňáckou tyčinku, nugátlískový oříšek, to je moje nejoblíbenější. Podívejte, to je světýlko, to je krásný.
Já to miluju. My jsme tady v luxury bags už s Verunkou. Tak já vám tady ukážu, co tady mají za krásy. Co by ses vybrala, Veru? Hele, a nevidím tady tu jednu, co jsme posílali. Tak to bychom se mohli zeptat. To se můžeme zeptat. No, mají tu tak krásné ty věci. Tady stromeček. Tady ještě mají ikonický tady balkon. Jo. Hele, ježiš, to je krásný. Pařížská, jak na dlani. To je nádhera. Tak my máme s Verunkou pokoupeno v pařížský věď, hele, milion jsme utratili. No, ale nemám žádnou tašku. Co tak se stalo? Ty máš tady dole ty tašky, hele, to překypuje ty ruce úplně. Hele, to je tak těžký. Viď, viď, to je, jsme tak nakoupili, to byste nevěřili. No a teď jsme tady na stromečku. Krása. Ty zvony nám zvoní do toho. No jo, to se člověku nevomrzí tohleto. To je nádhera. Fakt to voní, tam bych si určitě vybrala. Verča se navonila ve Vuittonovi nějakou voňavkou, viď? Krásně to voní. No jo, no. Tak Ježíšek, přinese. To je krása. Ježíšek Marianka, tak Ježíšek jo. Ježíšek Marianka, jasně. Vůbec nevím, no a teď tady asi půjdeme teda na tu výstavu té Fridy. Vypadá to hezky, se nesmí fotit a točit, tak aspoň tady tohleto vám můžu ukázat. Už máme po výstavě z Veru a jdeme na kafe. Tak na ovocném trhu je normálně kluziště tady. Jsme po výstavě a zašli jsme tady do Paládia na kafíčko. Tak na zdravě. Takže, pořídila jsem tam nový deodorant, tady tenhle ten já mám úplně nejradši, tuhle z tu Rexonu. Potom vzala jsem si tam 4 tyhle ty nejlepší tyčinky, které prostě chutnají totálně jako Snickerska, miluju, nejlepší jsou, když je dáte do mrazáku, fakt doporučuju. Potom jsem tam koupila tady tuhle tu svíčku, kterou už mám jednu doma, ale už mi právě dochází. Tuhle Glade Apple Cozy Cider, fakt to voní úplně nádherně a ta svíčka prostě nestojí mailand, protože já sice jsem si teď kupovala zase tu Yankee Candle a já mám prostě pocit, že to stejně za stolik prostě nevoní, že tahle je třeba mnohem lepší. Potom jsem si tam pořídila zase tohle moje oblíbený sérum od L'Orealu. No a co teda vůbec nevím, jaký bude, ale jsem na to zvědavá, tak jsem si tam koupila 2 masky na ruce, protože já mám fakt teď v zimě neuvěřitelný problém s popraskanýma rukama, fakt úplně alarmující. Takže jsem si tam koupila tady tuhle jednu Neutrogenu a jednu Balou. Zkusím to, já vím, že většinou ty masky na ruce jsou úplně k ničemu, ale říkala jsem si, hele, Mary, nic za to nedáš, tak jsem si je koupila. Když jsem tady mluvila o té hydrataci rukou, tak ještě jsem teď teda vytáhla tady tuhle tu hydratační masku od Dermalogica, která se teda nesmejvá, protože mám docela i teď jako suší pleť. Takže to je jenom takový tip pro vás, kdo máte třeba problém se suší pletí takhle v zimě, tak tady tahle maska, která se nesmívá, dává se asi 1 nebo 2x týdně nebo podle potřeby. Já si ji dávám na noc, protože je docela mastná a fakt jí stačí malinka, takže vám vydrží strašně dlouho. Tak to je jenom takový ještě tip pro ty z nás, který prostě potřebujeme hydratovat jak ruce, tak i v obličej. A jinak, co se týká té výstavy, tak vstupný bylo asi 150 korun a já musím říct, já jsem se na to docela těšila na tu Fridu, protože jsem právě nedávno viděla film o ní se Salmou Hayek, ale zas tak z té výstavy úplně nadšená, jako upřímně nejsem. Ty fotky byly takový, nevím, moc nás to zvrčuje jako nenadchlo, některý teda ty fotky byly nádherný, hlavně ty její, kde byla vidět ona, ty byly fakt krásný. Ale jinak prostě to bylo takový, nevím, nejsem z toho úplně na 100% nadšená. Ale jako, jestli jí máte někdo rád, tak určitě se běžte podívat, jako myslím si, že samozřejmě jako najdete tam hezký fotky a třeba vás to bude bavit, ale prostě za nás úplně to zase tak záživný nebylo. Každopádně já už tady ten vlog ukončím, já už teďkon si tady jdu udělat takovou nedělní večerní pohodu, pustím si nějaký film, nejspíš Noc plnou zázraků 3. Já jsem totiž viděla tady ten film, jak jsem vám říkala, že jsem hledala filmy podobné Lásce nebeský a byl mi tady ten a teď se udělal vlastně český remake To přání Ježíškovi, tak to je vlastně podle toho prvního dílu. A já už jsem viděla i druhý díl a teď mi vlastně došlo, že jsem ještě neviděla třetí díl. Takže to si nejspíš pustím dneska večer, abych si udělala takovou jako hezkou adventní neděli ještě s nějakým vánočním filmem. No a to je teda už pro tenhle vlog všechno. Já doufám, že vás to bavilo. Určitě mi dejte like, dejte mi odběr, sledujte mě na mém Instagramu a já se moc budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj! Always Christmas time, I feel sad.